Byl bych mnohem šťastnější, kdybych nemusel vůbec řešit věci, jako je tahle, a reagovat na absurdity, které vyplodí čas od času česká média. Včera se objevil na serveru novinky.cz tento materiál. Dovolím si přečíst nadpis. Další absurdita Bruselu. Kadeřnicím chce zakázat podpatky, hodinky a snubní prstýnky. Bruselští úředníci se zabývají další absurdní směrnicí, bla, bla, bla. Podle zvažované direktivy by kadeřnice napříště neměly mít povoleno to či ono. A samozřejmě na to přišla celá řada dotazů a zřejmě leckam, protože během několika hodin se bez jakéhokoliv zdůvodnění, bez jakékoliv odpovědi, bez jakékoliv informace, proč se to stalo, objevil na stejné adrese úplně jiný titulek. Odbory chtějí v Evropské unii zakázat kadeřnicím podpatky, hodinky a snubní prstínky, a když si srovnáme ty texty, tak tady vidíte nikoliv podle zvažované direktivy, směrnice, ale podle zvažovaného návrhu Sdružení majitelů salonů. Proč se tím vůbec zabývám? Jednak proto, jak už jsem řekl, že jste se na to ptali, nebo se na to ptali lidé na Facebooku. A jednak proto, že díky této nechutné, troufám si použít to slovo, manipulaci, se jako názor s nejvíce souhlasnými hlasy objevil v diskuzi pod článkem názor pana Lubomíra Vintra z Nymburka, to jméno je tu uvedeno, jak ho můžu říct, dost už bylo Bruselo. Takže někde se dohodnou zaměstnavatelé, protože to byla primárně dohoda zaměstnavatelů s odboráři na tom, že si chtějí na svých pracovištích co si upravit. To se skutečně stalo. Toto je podkladem celé věci. Chystají se tu záležitost poslat Evropské komisi, aby ji schválila nebo neschválila, připojila se nebo nepřipojila. Je to tedy aktivita žádných úředníků, už vůbec žádných europoslanců, žádného europarlamentu, dokonce ani žádné Evropské rady. Je to aktivita, jak už jsem řekl, zaměstnanců a zaměstnavatelů, společná, na které se dohodli. A české noviny z toho udělají něco, co představí jako důvod k tomu, proč bychom měli opět nadávat na Evropskou unii. A přátelé, víte, co je na tom nejpikantnější? Nejpikantnější je na tom to, že názor s nejvíce nesouhlasnými hlasy měl pan Karel Košťál z Ostravy 26. Pane Karle Košťále, jestli tohle video vidíte, tak já před vámi smekám pomyslný klobouk za vaši odvahu a za vaši korektnost, protože jste napsal, jde o zavedení hygienických, kvalitativních a bezpečnostních standardů služby v celé Evropské unii. Holička na 20 cm šteklích s břitvou v ruce je skutečně nebezpečná, stejně jako pořezání špinavým prstem. Asi to pan Karel Košťál někdy zažil, já ostatně také. Samozřejmě novinář hraje na populární antibruselskou strunu, a tak si vybere tři nějaké zdánlivé absurdity a čtenáři už nadávají a klikají. A pane Košťále, to jste nenapsal, protože jste ani nemohl možná to napsat, protože jste neměl tu možnost srovnat ty texty, nezachytil jste tu zprávu hned. A ještě k tomu novináři a redaktoři nepokrytě lžou a manipulují. A toto je opravdu zářný příklad. Takže přátelé, kdo na toto koukáte, srovnávejte, hledejte a bohužel dělejte si i časové snímky, protože manipulace v českých médiích jde dnes tak daleko, že se vám články mění během několika hodin.